Minimax uvádí. Slečna Mallardová zasahuje. Schodiště do záhuby. Co to je? To je úžasné. Dopis od rodiny. Je od pratety Abby. Už jsem o ní pěknou dobu nic neslyšela. S lítostí vám oznamujeme, že Abigail Žičáková odešla na věčnost. Rádi bychom vás pozvali na čtení její poslední vůle. Božínku. Čtení se bude konat ve Skotsku, kde mě informují o dědictví majetku Abigail. Abby. Ubohá Abby. A škoda, že jsme spolu nestrávili více času. Teti, tady Willard. Mám pro tebe bohužel nešťastnou zprávu. Prateta Abby skonala a zdá se, že jsem zdědil její majetek. To je divné, Willarde. Zdá se, že jsme ten majetek zdědili oba. A jak je vidět, narazili jsme na další záhadu. Jste si k návštěvě hradu Lžičov vybrala ale děsivou noc, madam. To máte asi pravdu, skutečně. Jedete navštívit Abigail Lžičákovou, abych tak řekl. Tu pěknou paničku jsem vezl přednedávnem zrovna sem. Nechala mi velký spropitný. Přednedávnem? Pozdravujte ode mě slečnu Abigail. Pozdravovat? Domnívala jsem se, že v malých městech se všechno hned roznese. Tak už dost. Děláte, jako by mě v tom domě čekalo něco nekalého, nejen čtení vůle. Tetičko, pojď, už na tebe všichni čekáme. Všichni? Ano, zjevně nejsme jedinými příbuznými, kteří sem přijeli dědit majetek Abby. Je, Market, díky bohu, že už jsi tady. Musíš nám vysvětlit, co se to tu děje. Josie a Amy Kajkovi. Moc ráda vás zase vidím. Mám v tom stejně velký zmatek jako vy. A bellissimo. Vy budete asi slečna Mallardová, světově známý kachtektiv. Teti, toto je Mario Snídka. Byl právníkem tety Abby. Bude vykonavatelem poslední vůle. Sí, ale nejdříve něco pojesme. Připravil jsem vám hostinu, prego tudi. Dorazila jsem jako poslední? Ano, ale sestřenice z Londýna, ta, která byla dvakrát vyděděná, Efi Morčáková, někam zmizela. Dorazila první, ale jako by se pod ní země slehla. No tady je to dost velké, určitě se brzy ukáže. Jemináčku, to je ale schodů. Kde přesně je ta jídelna, Willarde? Už tam skoro jsme. Když jsem byl ještě malá kachna, každé léto jsem tu byl několik týdnů. Miloval jsem běhání po schodech jako přes překážky. V celém hradu je jich na 20. A mají všechny přesně 13 schodů? 13 schodů? Toho jsem si nikdy nevšiml. To znamená smůlu. Božínku, asi se někde přerušilo elektrické vedení. Podívej, to nám pomůže najít správnou cestu. Už jsme asi blízko, cítíš to? Česnek.
Myslím, že bychom měli pronést, jak se to říká, si brší pitek na Abigail Lžičákovou. Vilarde, jak víme, měl jste k teď hodně blízko. Mohl byste pronést pár slovíček? No, díky bohu, už se mi ježili chlupy. S tetičkou Abby jsem strávil spoustu času. Měla mě velmi ráda. Tebe a ráda? Jak je tedy možné, že jsem tak často s tetičkou mluvila a nikdy tě nezmínila? No, ty jsi s ní možná jen mluvil, ale já a moje sestry Milka a Tilka jsme ji každý víkend navštěvovali. To jsou jen řeči, Julko Hoholová. Pokud má někdo ten majetek zdědit, pak pouze já a tady můj bratr Max. A proč jako? Jsme první v pořadí, nejstarší bratranci. A co Efi? Ta je snad první v pořadí. Dvakrát vyděděná? Ta se nepočítá. No a já s Amy jsme druzí v pořadí. Jen jednou vydědění. Jim a Bill jsou třetí v pořadí. Ano, je to tak. Já si to zasloužím víc. Ne, patří to mně. Podal bys mi prosím sůl, Vilarde? Ach jo, to znamená smůlu. Neříkej mi, že můj synovec, inspektor švýcarské policie, je stále ještě pověrčivý. Opatrnost se vyplácí. Mám dokonce talisman pro štěstí, už mi v mnohem pomohl. Prego, prego. Všechny prosím o klid. Vaše teta nám zanechala videokazetu. Myslím, že je ten pravý čas se ji pustit. Zdravím všechny. Jsem ráda, že jste všichni přišli. Vilarde, drahý, jak se máš? Máš hodně práce u švýcarské policie? Vždy jsem tě měla moc ráda, drahoušku. Má drahá Markéto, vypadáš skvěle. Lituju, že jsme spolu nestrávili více času. A moji drazí synovci, Tulko, Milko a Julko, jak jen vám můžu poděkovat za vaše víkendové návštěvy? Už by se mohla dostat k té poslední vůli. Drahý Svene, ty už asi protahuješ zobák, že se stále nedostávám k věci, tak dobře. Jdeme na to. Moje vůle je velmi jednoduchá. Všichni musíte zůstat v tomto hradu přes noc. A kdo to vydrží, zdědí celý hrad a dělá se s ním, co chce. Hodně štěstí a dobrou noc. Je já hloupá. Zapomněla jsem říct malinkou drobnost o minulosti mého hradu. Býval to domov hraběte Polipkuly, hrozného polippíra. Za úplňku honil své oběti, aby je mohl políbit. A sami víte, jak my kachny nesnášíme polipky. Při polipku tam vadí zobák a celé je to pak hrozné. To není možné, cože políbit? Všude se povídá, že v tomto domě straší, ale já nikdy políbena nebyla, teda jako ne polipkulou. Takže nevidím důvod, proč se bát, prozatím pápa. Muselo jí přeskočit, jak to může vůbec kváknout? Jak by někdo mohl věřit, že nějaký políbír obchází dům a líbá kachny? Jen nám věší bulíky na nos. Tak polipkula! To je hrozná věc. No tedy. Na tomto děsivém místě už nechci být ani minutu. Sama celou noc. No. Pojďme, jdeme, Amy, ať už jsme odsud pryč. Všichni prosím zůstaňte klidní. Slyšeli jste Abigail? Když se nebojí ona, tak by nemusel ani nikdo z nás. Tati, obávám se, že moje zaječí nohy žádného polippíra nezastraší. No, já už pomalu půjdu. Do Itálie je dlouhá cesta. Tak hodně štěstí ve spolek. Pane Snídko, počkejte. Nechal jste tu deštník. Ach, grazie. Všichni chcete zůstat přes noc duch neduch? Dobře, navrhuji, abychom se všichni přesunuli do postele. Vilarde, rozděl hezky pokoje mezi hosty. Dobře, teti, pojďte všichni za mnou. Ve východním křídle je spousta ložnic. Teti, víš, kdo je toto? No jistě to byl otec Abigail. Zemřel, když byla Abigail velmi mladá. Bylo to, myslím, v roce 1913. Ano, byl to pátek 13. prosince, myslím. Pátek 13. 1913.
Dvojitá smůla. Smůla s tím nemá co dělat. Zesnul velmi pokojně ve spánku. A když o tom mluvím, jsem hrozně unavená. Tak tady jsou ložnice. Sven a Max můžou spát tady. Julka, Milka a Tulka, vy můžete spát všichni tady. Jimbill a Bob přespí tady a Teti, pokud se objeví Efi, můžete být spolu v tom rohovém pokoji. Budu v pokoji vedle tetinky, kdyby mě někdo potřeboval. A cože? To jsi ty, Villarde? Božinku, to jsou ale vysoké postele. Nevím, proč jsem si tu masku vlastně brala. Už asi všichni práskli do bot. Naštěstí už vichřice ustala. Villarde? Villarde, Villarde. Zbuď se, Villarde, jsi vzhůru. Co to bouchlo? A zahlédl jsem nějaké stíny a schodil při tom zrcadlo, což mi přinese 7 let neštěstí. A nebuď pošetilý. Takhle to přeci nefunguje, Villarde. Naštěstí je po bouřce a je krásný úplněk. A úplněk? Není to ten pravý čas pro polip píry? Hele, neopouštěj mě! Přichází to z pokoje sester Hoholových. Je zavřený. Julko, co se děje? Moje sestry byly ukvakneseny. Ukvakneseny? Víš to jistě? Už jsem spala, když jsem ucítila strašný chlad a na tváři vlhký zobák. Zbudila jsem se a vidím polip píra, jak vybíhá z mého pokoje skrz okno na balkon. Křičela jsem a pak koukám, že sestry jsou pryč. Chceš říct, že jsi viděla ducha hraběte polip kuly? To nebyl jen duch, byl opravdový. Cítila jsem jeho rty. Bylo to hrozné. Viděla jste jeho obličej? Ne, v pokoji bylo temno a měl obličej skrytý vysokým rolákem. Měl na sobě dlouhou černou kápi. Chci zpátky své sestry. Tak a klid. Jsem si jistá, že se dá všechno rozumně vysvětlit. Možná šli dolů na půlnoční sváču. Nezapomeňte, že dveře zůstaly zamčené. Raději zkontrolujeme bratry Polákovi. Svene! Maxi, jste tam? Možná šli taky dolů na půlnoční sváču. Ne, myslím, že ukvaknesli mé sestry. Proč by takovou věc dělali? Zaslechla jsem, jak si prvé povídali, že jejich obchod nedávno zkrachoval. A Max říkal, že tenhle hrad by byl skvělý způsob, jak se dostat z dluhu. Chtějí nás všechny vystrašit. No dobře, to je jen další důvod k tomu zde zůstat. Jimmy, zůstaň raději s Julkou. Bile, ty zůstaň tady jen pro případ, že by se Max a Sven objevili a my se rozejdeme zpět do svých pokojů. Navrhuji zamknout všechny dveře a okna. Je to moc těsné, Jimmy? Ne, ne, to je dobrý. Teď, když jsme přivázáni k této almaře, nás nikdo nemůže ukvaknést. Trochu si zřímu, Julko, budu hlídat to okno, kvák. Dobrou noc, Jimmy. Jimmy? Vzduch je čistý. Takhle se mi to líbí. Skvělý převlek. Teď si najdu strategický bod, odkud uvidím polip píra. Skvělé místo. Jen kdybych měl nápad, jak zaútočit. Aha, co to bylo? Zní to, jako by to přicházelo z pozasti. To byla nejspíš nějaká obrovitánská myš.
Tomáš, ty ulíbaný bandito. A teď to jsem já, Willard. Ach, Willarde, omluv mě, prosím. Myslela jsem, že to je polipkula. Myslím, že jsem zakopl o tajnou chodbu. Dobrá práce, Willarde. Pojďme se podívat, kam vede. Dobrá chodba, aspoň doufám. Nevěděl jsem, že jsou tady tajné chodby. Abigail ti asi nikdy o chodbách ani o polipkulovi neřekla, aby se tolik nebál. Au! Já dnes prostě nemám štěstí. Myslím, že jsi právě našel něco, co je nejspíš hlavním vypínačem elektřiny. Dobrá práce, Willarde. Aha, výpadek proudu neměl s bouřkou co dočinění. Někdo zmáčkl tenhle knoflík. Pro všechno se najde logické vysvětlení. Willarde, našla jsem dveře. Kolikže je tu celkem příbuzných, Willarde? 13. Proč? Když Josie a Amy odešly, pršelo ještě? Myslím, že jo. Jak zajímavé. Pojď sem, Willarde, už potřebuji jen pár malých stop. Co je to, teti? Našla jsi další stopu? Ne tak docela. Polip. Jen klid, Willarde, vzpomeň si, kdo jsi. Tato kniha zachycuje historii naší rodiny, to je úžasné. Ale někdo odsud vytrhnul stránku. Proč by to ten někdo dělal? Asi nechtěl, aby se tam jeho jméno objevilo. Co se děje, teti? Ta kniha nějak divně smrdí. Vždyť ta kniha je hrozně stará. Je to plíseň nebo třeba zatuchlina? Ne. Česnek. Už toho mám dost, teti. Příbuzní mizí, polip pír je na lovu, rodina historie má vytrhané stránky, bratranci, co znám i co jsem nikdy neviděl. Willarde, to je ono. Díky bohu, že si to řekl. Už jsme tomu padouchovi v patách. Děkuješ za kterou část mé řeči? Zůstaň na místě a otevři všechna okna a dveře do pokoje. Jsem hned zpátky. Ale teď, jak chceš chytit polip píra na spěněný česnek? Každý ví, že česnek polip píry odpozuje. Toho našeho ne. On česnek miluje. Jen větrej, Willarde. Dobrá práce, Willarde. Polipkula. Ne, polipkula. Jak jsem si myslela, Mario Snídka, převlečený za polipkulu. Vem ho dolů do haly, Willarde. Schromáždím zbytek. Pak jim vše osvětlím. Všichni už znáte Maria Snídku, známe ho taky jako hraběte polipkulu. Ale já myslela, že odjel zpátky do Itálie. Přesně to chtěl, abychom si mysleli. Ale když mě jedna z tajných chodeb zavedla zpět sem do haly, napočítala jsem 14 deštníků. Protože je nás tu 13, bylo by to poněkud divné. Ale pak mi došlo, že ten 14. deštník patří Máriu Snídkovi a že svůj odchod pouze předstíral. Později se vrátil a bláhově ho opět pověsil na věšáku. A pak se nám podařilo s Willardem najít to aroma česneku na té knize. Ale všichni jsme přece jedli večeři, která byla plná česneku. Ano, ale ty stránky byly česnekem prosáklé a pouze ruce vrchního kuchaře byly pokrájení česneku natolik načichlé, že poznamenali i tu knihu. Ale proč by nás právník Abby chtěl všechny vystrašit? Dobrá otázka, Julko. To je otázka, kterou bych nemohla zodpovědět, nebýt tady Willarda. Všechno do sebe zapadlo, když Willard zmínil, že některé příbuzné ani nezná a mně se vybavila ta vytrhnutá stránka z knihy historie. Vytrhnul to někdo, kdo nechtěl být poznán a musel to být Mario, protože pouze on si na příbuzenství nedělal nároky. Mario Snídka je náš příbuzný? A nikdo ho nezná? No, Effie ho zná a hlavně Abigail ho znala velmi dobře. A stále ho zná, nebo ne, Abby? Všechny vás zdravím. Abigail! Měla jsi pravdu, Markéto. Znám Mária Snídku a díky naší rodinné kachtektivce jsem vyřešila i malou záhadu.
Řešení záhad se asi v rodině dědí. O Máriu Snitkovi jsem už nějakou chvilku měla své pochybnosti. Víte, je mým právníkem a finančním poradcem. A za ta léta mi po malých částkách mizely peníze. Tak proč si ho dále měla za svého právníka? No, protože jsem neměla žádný důkaz. Mário je přeci jen členem rodiny a bez důkazu příbuzného nevyhodíte. Přišel čas, abych napsala mou poslední vůli, ale nevěděla jsem, jestli můžu Máriovi věřit, že vám tu listinu předá. Tak jste ho podrobila zkoušce a sfalšovala svou vlastní smrt. Úžasné. Ne dost úžasné, jak se zdá. Jak jsi věděla, že jsem stále naživu? Taxikář a lidé z vesnice nevěděli o vašem skonání. A ani jeden příbuzný nezmínil pohřeb. Nejen to, ale na tom videu jste taky vypadala příliš ve formě. Tak to děkuju, ale netušila jsem, že Mario předvede tak propracované číslo, jen aby zůstal majetek jemu. Naštěstí jsem všechny příbuzné nenašla. Přiznej se, Mario. Dobře, vyhráli jste. Nevěděl jsem, že mám v patách Abigail. Když jsem se dozvěděl o její smrti, bylo mi jasné, že tohle místo musím získat já. A kdyby do toho slečna Kachtektiv nestrkala nos, vše by bylo teď moje. Naschledanou. A kvákněte někdy, jak se máte. Zase někdy. Opravdu doufám, že se na mě nikdo za to mé malé číslo nezlobí. Myslím, že jsme všichni rádi, že jsi naživu. A tohle jim pomůže se přeze vše přenést. Je to od vás moc velkorysé, Abby, děkuji. Já myslím, že si všichni alespoň malý podíl na mém majetku zaslouží. A já si myslím, že se vám to určitě vrátí. Tetínka mi ukázala, že pověry jsou hloupé. Co uděláte se svým hradem, Abby? Rozhodla jsem se ho darovat na charitu a přeji si, aby z něho byl udělán domov důchodců pro staré kachny. Až dospějete patřičného věku, máte u nás zamluvené pokoje. Ne, že bych ten pokoj brzy potřeboval, ale tisícere prostě děkuju moc. Tak jste si to na lžičově užili, viďte? Ano, ale úplně jsem zapomněla od vás Abigail pozdravovat. Ale to nic, madam, na vlakové nádraží. Ano, prosím. Co to je? Zas ta moje smůla, podívejte ti. Polipkula žije. Řidiči, kdo byl vaše poslední zakázka? Toho musíte znát, objednal si mě k hradu před úsvitem. Dost divnej chlápek, když to řeknu jemně. Měl na sobě černou kápi a vysoký rolák, říkal něco jako, že nemá kde bydlet, dovez sem ho na nádraží. Máme štěstí, že narážíme na další záhadu, Villarde. To vypadá, že tohle nakonec budu potřebovat. Na české verzi spolupracovali Ivana Moženílková,